slavnostně přísahám, že jsem připravena ke každé špatnosti. A já jsem se taky nudila, tak jsem na to Krucio šla. No, Krucio pro mě jedním slovem znamená Queendom, neboli království, protože jeho rád tak je královna, já jsem královna, takže... A mrzí ho, tam jsou sami takový divní. Morty. Jeho vykuřování bylo legendární. Tak díky svý roztomilosti a nevinnému vzhledu si zjistí všecko, co potřebuje a pak s tím ostatní vydírá. Tak já. Moje kruřátka. Takže budeš dospělá, chceš být chlap? No jasně. Nechám předělat. Popiš Krucio jedním slovem. Kouzlech je svila a neplecha ukončena.